Členové Rady Svobodného Československa, a to zejména politici čeští, pokládali vyhoštěné sudecké Němce za nejvážnější hrozbu československému státu po jeho případném osvobození od komunistického jařma. Tento postoj byl bez pochyby živen vědomím, že domov nebyl naladěn na jakékoliv ústupky v této otázce. Mezi vedoucími členy rady bylo nadprůměrné množství členů domácího a zahraničního odboje a mnozí z nich prošli koncentračními tábory. Odsun byl považován za nezvratitelný a schvalován takřka všemi s výjimkou republikána doktora Josefa Černého. Sudeto německá otázka byla to jediné, na čem se členové Rady svobodného Československa shodli s komunistickou Prahou. Praští komunisté si byli dobře vědomi toho, že sudeto německá otázka je to jediné, co je spojuje s drtivou většinou exulantů a ovšem snažili se toho využít. V analýze po únorového exilu ministerstva vnitra je tato myšlenka jasně vyjádřena. Česká a slovenská emigrace má na vybranou. Buď se v této zásadní otázce, otázce německé, postaví proti politice západu a pak má na západě politicky prohráno a musí se kajícně vrátit anebo zalézt. A nebo půjde ve své protisovětské a protikomunistické zaslepenosti tak daleko, že bude souhlasit s liní západního imperialismu a tím se zařazuje otevřeně do fronty zrádců vlastního národa. Pak se již nestaví jen proti dnešnímu režimu v Československé republice, nýbrž proti republice samotné a proti existenci českého i slovenského národa. První zmínku o to německé otázce na schůzi Rady svobodného Československa neučinil 16. července 1949 nikdo jiný než doktor Josef Černý. Ne snad, jak by se dalo očekávat, aby odsoudil odsun, nebo alespoň způsob jeho provedení. Nýbrž, aby upozornil na nebezpečnou činnost sudetských Němců v americkém okupačním pásmu, probíhající nejspíš s vědomím amerických úřadů. Tento překvapující postoj doktora Černého byl vysvětlen jeho dalšími slovy. Této činnosti, řekl Černý, je nutno věnovat pozornost a využít zpráv, podle nichž dochází k rozkolu mezi sudeckými Němci v důsledku počínající opozice vůči Jakšovi. Agrárník Černý v předmíchovských letech československý ministr vnitra zřejmě nemohl zapomenout na činnost sociálního demokrata Vensla Jakše, jehož hvězda byla nyní v západním Německu na vzestupu. Doktor Letrich navrhoval, aby rada odsoudila krutosti, které provázely odsun, což však podle něj neznamenalo, že by odsun představoval nějakou křivdu vůči nim. Nelze přehlédnout, pokračoval, německou brutalitu za války. Letrich předvídal, že se vzrůstajícím významem Němců se otázka odsunu obyvatel Sudet s německou národností stane akutnější. Problém bude vleklý, řekl, a zůstane problémem pro příští generaci. Nebude to zápotocký se svojí vládou, kdo bude řešit tuto otázku, nejbrž někdo jiný. Je na radě, aby byla připravena. Julius Firt zdůraznil, že obhajobu transferu nemůžeme přenechat komunistům v Praze. Připomněl, že to byl právě národně socialistický poslanec František Klátil, kdo poukázal na surovosti při odsunu. Nakonec Firt prohlásil. Stojíme na rozhraní dějin, Rusové se ukázali vrahy československého národa. Němci budou hrát ve sjednocené Evropě velkou roli. První cesta k nápravě je neukazovat strach a nevyhýbat se problémům. Též třeba říšským Němcům ukázat, že nakonec to byli sudečtí Němci, kteří byli příčinou jejich neštěstí. Doktor Machotka přispěl k debatě statistikou. Uvedl, že Němci zavraždili v našich zemích 180 tisíc osob, a že při odsunu nepřišlo o život více než 2000 osob. Doktor Zenkl otevřel druhou diskuzi o sudeto německé otázce na schůzi předsednictva 28. května 1949. Poukázal na činnost bývalého československého poslance Vensla Jakše ve Švédsku, v Anglii a v Německu a byl nemile překvapen, že se sudetským Němcům, zejména sociálním demokratům, poskytují možnosti k veřejným projevům proti odsunu, a proti existenci Československé republiky. Stěžoval si na americké ministerstvu vnitra, kde byl ujištěn, že vláda Spojených států nehodlá měnit závazky, jež převzala v souvislosti s odsunem. Jeho přítel Julius Firth k tomu dodal, že největší oporou Jakšova hnutí jsou anglické odborové organizace a snad také odbory americké. Doktor Letrich předpověděl vzrůstající sílu Německa což by bez pochyby mohlo být pro požadavky sudetských Němců příznivé. Předsednictvo pak pověřilo doktora Heydricha a doktora Procházku sledováním činnosti odsunutých sudetských Němců a vypracování memoranda pro vlády Spojených států, Anglie a Francie o stanovisku Rady svobodného z Československa ve věci odsunu. Oblastní rady v Londýně a Paříži byly požádány, aby sledovali jejich činnost a v rámci svých možností jej čelili. Konečně bylo usneseno požádat Pavla Tigrida, aby v dohodě s ostatními znalci sudecké otázky sledoval činnost sudeckých Němců v Německu a radu o ní soustavně informoval. Oblastní sbor v Paříži však upozornil na to, že otázka sudeckých Němců byla definitivně vyřízena a že by nebylo moudré znovu ji dávat na přetřes. Doktor Zenkla a doktor Procházka s tímto názorem souhlasili a navrhli, aby místo předložení memoranda, byli o stanovisku Rady ve věci sudetoněmecké příležitostně informováni státníci velmocí. Heydrich pak varoval americké a anglické diplomaty, že podpora sudetoněmecké propagandy v západních zónách Německa je vodou na mlín komunistické propagandě. Rada byla však nadále rozhodnuta sledovat činnost odsunutých sudetských Němců. Tigrit její žádosti vyhověl a posílal do Washingtonu po dobu jednoho roku pravidelné zprávy. Ty pak byly rozesílány všem členům výboru Rady svobodného Československa. Jeho první zpráva z 20. října 1949 udává jako pramen americký a německý tisk a soukromé informace. Prozrazuje zkušeného novináře a dotýká se všech důležitých bodů. Politická činnost Němců odsunutých po válce z Československa a z Polska a žijících nyní v Německu podstatně zesílila od ustavení Bonského parlamentu a Bonské Západo-Německé vlády. Také ve východním Německu po ustavení separátní satelitní východo-Německé vlády aktivita odsunutých Němců a její význam roste. Předvolební kampaň v západním Německu byla do jisté míry vedena ve znamení slibů všech politických stran s výjimkou komunistů. Že odsunutí Němci se jednou vrátí do svých domovů, že bezpráví bude napraveno, že majetek bude vrácen že hranice na Odře ani se jsou provizorní a tak podobně. Kromě toho zavázaly se všechny politické strany k vydatné hmotné a sociální pomoci uprchlíkům i odsunutým Němcům. Jde především o vyřešení naléhavé otázky bytové, problému nezaměstnanosti, jež mezi odsunutými Němci je velká. Nesnází spojených s takzvaným cucu povolení pobytu a tak dále politické strany prostřednictvím svých zástupců v bonské vládě musí nyní prokázat, do jaké míry chtějí a mohou tyto sliby plnit. V červenci následujícího roku Tigrit, nyní již titulu své nové funkce jako exponent Rady svobodného Československa v Německu, informoval o smlouvě uzavřené v Praze mezi Československem a Německou demokratickou republikou, ve které se NDR zřekla nároků na sudecká území, a schválila odsun. K výročí dne, kdy doktor Beneš pod ochranou Stalina vtrhnul do Prahy, vydala Česká národní skupina pro západní Německo 3. května 1950 prohlášení. V němž se mimo jiné praví, že 3 miliony Němců byly tehdy vydány na pospas rozběsněným Čechům, kterým bylo dovoleno Němce týrat a zabíjet a německé ženy znásilňovat. Český národní výbor v Londýně již tehdy protestoval proti těmto zvěrstvům. Dnes není pro nás problém, zda tyto hromadné odsuny byly oprávněny, nýbrž jak toto bezpráví opět napravit. Prohlášení uveřejnilo několik povorských listů pod názvem Češi obžalovávají své krajany. Tigrit ukončil svou zprávu neradostnou předpovědí. Situace nasvědčuje tomu, že politický vliv odsunutých a tudíž také sudeckých Němců rychle poroste v celém západním Německu a že vládní strany budou bojovat o přízeň těchto skupin politickými i sociálními úlevami na jedné straně a posílením politické moci předáků odsunutých Němců na straně druhé. Na schůzi předsednictva Rady svobodného Československa 3. července 1950 během debaty o vhodné osobě na místo delegáta Rady svobodného Československa pro Německo prohlásil doktor Zenkl, že mezi tím bylo proti Tigridovi učiněno podání, že Tigrid byl členem studentské organizace komunistické povahy. Jeho imigrační proces byl ohrožen a řízení přesunuto do Washingtonu. Ve State Departmentu jsou v domění, že bude-li Tigrid shledán přijatelným pro imigraci, že je sporné, zda by mohl plně konat úkoly svěřenému radou. Firth označil tato obvinění za nesmyslná. Tigrida znal před válkou jako redaktora studentského časopisu, který bojoval s kulturní frontou. Doktor Zenkl pak konstatoval, že není námitek proti vydání svědectví o činnosti Pavla Tigrida v letech 1945 až 1948. Na místo delegáta byl pak doporučen generál František Dastich. Tigridovy zprávy se nezabývaly konfrontacemi mezi českými uprchlíky a reprezentanty německé autority a vyhoštěnými sudeckými Němci, které byly na denním pořádku. Jeden případ je popsán sekretářem svazu československého studenta v exilu Zichem. Jeden kolega, který je v Německu od října 1948, propadl u screeningu, protože udal, že měl doma zbraně pro boj proti komunismu. Screener neznalý našich poměrů, vzal věc přesně podle konstituce IRO a kolega propadl. Podává odvolání, které po více jak ročním čekání je vyřízeno ze Ženevy bez předvolání a přeskoušení původní výpovědi opět zamítavě. Žije za hrozných podmínek v táboře v německé ekonomii Untrietingen, kde jsou schromážděni velmi početní vyvrhelové lidské společnosti z nejrůznějších národností. Co to znamená žít v takovém táboře, to nepochopí nikdo, kdo v táboře nepobyl nějakou dobu. Němečtí kuchaři vaří mizerně a okrádají osazenstvo na přítělu, kde mohou. Před to dostoupilo vrcholu, když odmítli dávat příděl másla pro děti. Bylo z toho pobouření a tábor zahájil hladovku. Příjíždí německá policie, Iberfell komando, úředník štátsekretariát für Flüchtlingswesen, sudyťák, který po dalších výsleších určuje 23 lidí, mezi nimi tři Čechy, včetně našeho kolegy, jako původce stávky a rozvratné elementy v táboře k převezení. Jsou převezeni jako zločinci do jiného tábora, kde jsou delší dobu drženi za osnatými dráty. Dva dny nedostali na najíst. Potom trest nejhorší. Přidělení do města u Heilbronu. Dostává volnou jízdenku a odjíždí tam. Jde na úřad práce, jak stanoví předpisy, práce ovšem není. V Německu je značná nezaměstnanost. Posílají ho na sociální úřad. Tam mu dávají jednu marku a posílají ho pryč. Pochodí řadu pomocných organizací, nikde mu však nemohou pomoci. Nemá kde spát, nemá co jíst. Nezbývá mu, než aby šel 60 kilometrů pěšky do Ludwigsburku, kde mu snad komitét pomůže. Nezmiňuji se o tom, že všude na pomocných organizacích se setkal se sudickými Němci, kteří jej častovali úšklepky a výsměšky. To je jeden případ. Takových se měl v jednom dnu na komitétu šest. A to nemluvím o táboru Valka, kde separatisté a prchalovci vyvolávají neustále rozmíšky a rvačky. Dnes zrovna mi došla zpráva, že tam byla velká bitva s policií kvůli přehmatům táborového vedení. Jeden Čech byl policií ubyt k smrti. 7 těžce zraněno a 26 lehce zraněno. Těžce zraněným odmítnuta pomoc a převoz do nemocnice. A tak bych mohl pokračovat do nekonečna. Ve válce máme již 3000 lidí, jejichž výhledy do budoucna jsou strašné. Žádná naděje na emigraci. Budou asi muset zůstat v Německu. Ještě větší pobouření vyvolaly případy českých uprchlíků zatčených německou policií pro podezření, že se během odsunu sudeckých Němců dopustili zločinů proti lidskosti. Nejdříve to byl František Kroupa, který byl začen v únoru 1949 německou policií v Mnichově pro podezření, že po válce týral v Jáchimově sudecké Němce. Kroupa uprchl do Francie a francouzská vláda jej odmítla vydat. V roce 1952 zaznamenal světový tisk zatčení Václava Hrnečka v Mnichově. Sudy německé noviny se daly do boje za odsouzení Kroupy 2. Podle zprávy pověřence Rady svobodného Československa generála Dasticha se zatčením hrnečka sudeckým Němcům a všem živlům prahnoucím po odvetě dostalo sousta, které jim bylo únikem kroupy odepřeno. A za nedlouho byl zatčen další český uprchlík Josef Kašpar. Největší pozornost vzbudilo odsouzení Jana Kouřila v květnu 1951 porotním soudem v Karlsruhe k 15 letům želáře pro Jich se měl dopustit v roce 1945 proti Němcům v okolí Brna, jak píše generál Dastych. Kouřilova žádost o revizi rozsudku vyšší instancí byla zamítnuta týžden, kdy byla povolena revize případu Ilzy Kochové, pověstné velitelky koncentračního tábora v Buchenwaldu. Z těchto případů je jasné, že Rada svobodného Československa měla jen málo důvodů zaujmout vůči vysíleným sudetským Němcům stanovisko rozdílné od Domova. V prosinci téhož roku výbor rady přijal zprávu o politické činnosti sudeckých Němců, kterou předal příslušným místům, ale bylo rozhodnuto ji nezveřejňovat. Na schůzi výboru rady v dubnu následujícího roku doktor Heydrich v obsažném politickém referátu vyslovil domněnku, že českoslovenští uprchlíci podléhají obavám ze vstřícného postoje vůči Německu, zvláště ze strany Velké Británie. Bude-li válka, dodal bývalý generální tajemník ministerstva zahraničních věcí, který to sám považoval za nevyhnutelné, bude Německo na straně západu. Někteří z našich lidí anticipují, že Německo bude tak rozhodujícím elementem na kontinentě. Na sudě to německý problém upozornil radu rovněž Vojta Beneš, starší bratr prezidenta Beneše. Ve svém dopise z 16. května 1950 je označil za jeden z nejnebezpečnějších s jejich řešením se Rada svobodného Československa v budoucnosti setká, až dojde k uspořádání nové Evropy. Všichni víme, že se na to sudeční Němci za pomoci ostatního Německa pilně připravují. Bylo by pochybné odkládat tuto otázku do budoucnosti, i když neznáme, či právě proto, že neznáme ani dne, ani hodiny. Na jaře 1950 se objevil na uprchlické scéně National Committee for a Free Europe, NCFE, které otevřel rozhlasovou stanici Radio Free Europe – Svobodná Evropa. Od prvního dne své existence NCFI a jeho Svobodná Evropa hráli důležitou úlohu v osudech Rady Svobodného Československa. Peroutka hned v prvních dnech vysílání do Československa dostal první lekci od svých amerických představených. Griffith odůvodnil svůj zásah do programu vysílání tím, že je nutno respektovat mimo jiné německý tisk. Jak víte, napsal Griffith, nacházíme se pod útokem německého tisku. Článek v München Allgemeine se nemusí brát příliš vážně. Avšak článek ve Frankfurter Allgemeine Zeitung, ačkoliv ne tak extrémní, je zcela něco jiného. Myslím si, že sudeští Němci sledují všechny naše pořady, takže by nebylo moudré vysílat 10 programů o Benešovi za sebou. Zdá se, že Peroutka uznal Griffithovi důvody, neboť 23. června prohlásil na schůzi předsednictva rady, že v souvislosti s činností Rady a Svobodná Evropa byl otevřen velký útok na československou státní věc ze strany koalice sudeckých Němců, separatistů a prchalovců. Tyto elementy popírají právo exilu zastávat československý stát. Žádal, aby Rada vypracovala memorandum o odsunu generálu Prchalovi a politice doktora Beneše. Předsednictvo se usneslo vypracovat a zpřístupněn memoranda NCFI o odsunu a činnosti generála Prchaly. Návrh memoranda byl přednesen na následující schůzi předsednictve doktorem Heydrichem a dne 8. srpna je doktor Slávik zaslal americkému ministerstvu zahraničních věcí. Memorandum o devíti hustě popsaných stránkách má čtyři části. V otázce mírové smlouvy byla v podstatě opakována československá verze z roku 1919. Ve Versailles, Saint-Germain a Trianonu se neučinilo, pokud jde o střední Evropu, nic jiného, než že se vyvodili konečné závěry z více než 150 letého vývoje, který směřoval zcela nevyhnutelně k osvobození národů utlačovaných v rakousko-uherské monarchii. Sude to německé otázce, memorandum věnovalo nejvíce místa. Podle něj nebyl odsun odvetou za Hitlerovy činy proti Československu. Československá vláda nevystěhovala tyto Němce z vlastního rozhodnutí. K odsunu dala souhlas již v roce 1943 vláda britská, pak severoamerická a nakonec vláda sovětská. Usnesení postupemské konference bylo jen formálním výrazem tohoto souhlasu. Také vláda francouzská projevila s odsunem souhlas. Avšak nemá být zatajeno, že v květnu a v polovině června 1945 některé místní orgány provedly řadu svévolných vyhoštění a že při některých z nich došlo k politování hodným tvrdostem i ke krve prolití. Nebýt únorového převratu v roce 1948 byli by všichni viníci již dávno souzeni. Víme, jak mnohým zodpovědným činitelům na západě záleží na tom, aby západní Německo se zařadilo do západoevropského souručenství států. Domníváme se, že se Německo do tohoto souručenství zapojí, jestliže psychologický vývoj v Německu pokročil tak, aby německý národ spatřoval svou budoucnost svůj vrcholný zájem v pokojné, neimperialistické součinnosti s ostatními evropskými státy. Jestliže ovšem pro německý národ zůstává i nadále největším ideálem, stát se po každé stránce nejsilnějším státem v Evropě, který by přitažlivosti nebo hrozbou své síly se skupil okolo sebe co nejvíce menších států tak, aby v Evropě vládla a rozhodovala prakticky vůle Německa, pak se Německo nezařadí plně a jednoznačně do západu evropského souručenství i kdyby mu západ dělal sebevětší ústupky. Naopak, jak zkušenosti z doby mezi oběma válkami učí, takovéto ústupky by sloužily Německu jen k tomu, aby mohlo s větším úspěchem vybudovat svou sílu a tím méně potřebovalo součinnost s jinými státy. Německo má vlastní životní zájem na tom, aby spolupůsobilo při budování hráze proti komunistickému a sovětskému nebezpečí. Bylo by proto politicky prozřetelné chtít mu za tuto spoluúčast platit koncesemi, zejména takovými, které by Německu umožnili po zažehnání nebezpečí komunisticko-sovětského znovu nastolit imperialismus germánský. Jedním z neúčinnějších příspěvků k takovéto možnosti by bylo, kdyby západní velmoci dovolili, aby sudečtí Němci s tzv. sudeto územím se mohli připojit k Německu, nebo se mohli stát federativní složkou Československa, a tak se směli zapojit do Středoevropské federace. Zapojením německé složky stala by se Středoevropská federace určitým druhem Mittel Europa. Nebo v takovém případě by vedle této německé složky podlehly přitažlivosti řížsko-německé moci i mnohé jiné federativní složky. Tato argumentace nestratila ani po dlouhých desítkách let na aktuálnosti. K otázce slovenských separatistů se v memorandu tvrdí, že pro soužití Slováků z Čechy je vlastně jen hrstka Slováků. Jsou to údajně většinou ti, kteří jsou již občany Spojených států, nebo kteří pro své pronacistické smýšlení museli opustit Slovensko. Mezi nimi i váleční zločinci. Memorandum se staví proti plebiscitu, neboť tato pochodeň hozena do jednoho koutu Evropy by způsobila požár v celé střední a východní a možná i v západní Evropě. První reakci na memorandum obdržel Peroutka v podobě pozoruhodného dopisu od Johna Lajka, který měl organizaci NCFI honosný titul zastupujícího ředitele oddělení národnostních rad. Ve věci našeho rozhovoru dnešního rána rád bych vám řekl, že jsme všichni velmi pečlivě studovali memorandum Rady svobodného Československa o sudeto německé otázce. Jsme toho názoru, že memorandum vznáší některé základní otázky soudobé a budoucí politice, v kterých mají jak rada, tak National Committee vážný zájem. Domnívám se, že rada v debatě o historii vyhnání sudeckých Němců zdůrazňuje, že jedním z hlavních důvodů, proč k vyhnání došlo a způsob, jakým bylo provedeno, bylo smluvní ustanovení postupimské dohody podepsané spojenými státy Velkou Británií a Sovětským svazem. Upřímně řečeno, to je poněkud politování hodné. S ohledem na rychlé změny ve vztazích mezi Spojenými státy a Velkou Británií na straně jedné a západu Německou republikou na straně druhé se zdá, že spojené státy se velmi vzdalují od pozice, kterou zaujali v postupimi. Ačkoliv by bylo předčasné anticipovat nějaké formální vypovězení postupimské dohody, jsem si jist, že budete souhlasit s tím, že duch, v němž byla uzavřena, podstoupil značných změn před rostoucí sovětskou hrozbou. My všichni v National Committee for a Free Europe věříme, že musíme brát v úvahu všechna fakta. Jedním z nich je skutečnost, že Západo-Německá republika bude nějakým způsobem účastníkem v osvobození zemí východní a střední Evropy. Jsme částí kooperativního úsilí, které bude vyžadovat souzvučnou a do budoucnosti zaměřenou politiku. Domníváme se, že jedním elementem této politiky by mohl být pozitivnější postoj rady v sudeto-německé otázce. Čím více se vzdalujeme od postupy, tím méně jsou platné důvody pro vyhnání. Jež rada v memorandu uvádí. Pokládáte za možné, že veřejné prohlášení rady, které by přiznalo, tak jako to přiznává memorandum, že část vyhnání se dála za podmínek teroru, které by otevřelo dveře k doznání, že v postupymi a později byly udělány chyby, by bylo užitečné v této době? Domníváme se, že to by mohlo vyčistit vzduch a vést k většímu vzájemnému porozumění mezi Čechoslováky a západními Němci je že bezpodmínečně nutné k dosažení našeho společného cíle. Obracím se na vás osobně, místo abych sledoval oficiální cestu v naději, že vaše zkušenost na poli zahraniční politiky a propagandy vám umožní apelovat na radu, aby rozpoznala moudrost tohoto kroku. Peroutka samozřejmě okamžitě předal lajkovo memorandum předsednictvu rady, takže jeho obsah se dostal na pořad schůze již příštího dne. Osuský usoudil, že jde jasně o novou tendenci v politice USA. Heydrich byl zvlášť pohoršen lajkovým tvrzením, že bez západního Německa nemůže dojít k osvobození zemí za železnou oponou. Peroutka to komentoval slovy, že lajkovo memorandum přesně zapadá do situace, která se vyvíjí v Německu, čemu se dá čelit den organizací sjednoceného exilu. Vyzval pak předsednictvo, aby seznámilo s obsahem lajkova memoranda Národní výbor a aby připravilo brzkou odpověď. Nebo je to prozba pánu Lajka a Dolbíra. Po delší výměně názorů si vzal Peroutka opět slovo. Uvedl, že snahou Němců je sice vynutit si rozhovory o německé otázce ve smyslu generála Prchaly, že však američané chtějí řešit otázku spíše psychologicky, ne s zrušením odsunu. Myslí si, že by byli rádi, kdyby rada vydala prohlášení, že nesouhlasí s brutalitami a dodal, že prout odsunu by se měl pokud možno svést na tuto kolej vyslovil přesvědčení, že hlavní touhou Američanů není vyhovět sudeckým Němcům. Chtějí spíše psychologicky vyhovět západo německé vládě. Nevědí dobře, co a jak, takže rada má šanci ovlivnit jejich postup. Koncem října si doktor Osuský ve věci Lajkova memoranda vyžádal svolání mimořádné schůze předsednictva Rady svobodného Československa. Úvodem informoval přítomné, že se 24. října v kanceláři NCFI Zúčastnil schůzky, již byl přítomen rovněž Petr Zenkl. Všem účastníkům bylo zřejmé, že diskuze o memorandu pana Lajka uvízla na mělčině rozpolcené reprezentace československého exilu a že sudeto-německá otázka se stala byčem, který měl sehnat členy obou frakcí do jednoho houfu. Začátkem listopadu 1951 se předseda NCFI Charles Jackson v jednom projevu ve Spojených státech zmínil o slovenském a sudeto německém problému. Peroutka doporučil předsednictvu rady, aby reagovalo na Jacksonovu řeč, avšak nepřímo. Doktor Letrich dodal, že 4. července kongresman Kersten podal v kongresu rezoluci, v níž žádá, aby zástupci USA ve Spojených národech tlačili na svobodné volby v Československu, které by rozhodly, zda Češi a Slováci budou žít společně nebo separátně. 17. července pronesl v kongresu další řeč o sebeurčení národů. Majer doporučil, aby se v této věci postupovalo společně s odštěpenci Národního výboru. A doktor Slávik byl toho názoru, že v odpovědi by se mělo také hovořit o sudeto německé otázce. Na poslední schůzi předsednictva Rady Svobodného Československa v roce 1951 došlo k debatě o memorandu, které mělo představovat schodu názorů obou táborů. Rady a Národního výboru. Na následující témata. Mírová smlouva z Versailles, otázka tzv. slovenských separatistů, problém Středoevropské federace a problém sudetoněmecký. německý. Otázce sudeto německé byla v memorandu věnována plná polovina celého textu. Odsun nebyl retribucí za Hitlerovi zločiny, nýbrž příspěvkem k tomu, aby se zabránilo opakování německého Drang nach Osten. Odsun nebyl ještě ukončen, když sudeští Němci začali tvrdit, že postupimská dohoda o odsunu pozbyla platnosti, poněvadž československá vláda nepostupovala podle jejich ustanovení. Pokud jde o navrácení majetku, tato otázka byla vyřízena již v roce 1945 v Paříži dohodou o reparacích. V závěru se tvrdí, že Německo má svůj vlastní životně důležitý zájem zúčastnit se výstavby hráze proti komunistické a sovětské hrozbě. Memorandum končí otázkou. Bylo by politicky prozíravé platit za tuto účast ústupky? Toto stanovisko k odsunu bylo převzato redakční komisí rady koncem ledna následujícího roku. Odsun byl prohlášen za neměnitelnou skutečnost, jejíž přijetí demokratickým německém odstraní překážku k přátelské součinnosti obou sousedících zemí, ke prospěchu mírového vývoje v Evropě. Memorandum nakonec podepsalo 22 členů s obou táborů, včetně Zenkla, Peroutky, Josefa Černého a Majera. Jenom Osuský odmítl podepsat. Doktor Papánek informoval 25. února 1952 v schůzi zatímní zprávy Rady Svobodného Československa, že mr. Dolbír radil k opatrnosti s vydáním brožurek o otázce sudeto-německé a o separatismu. Eventuální souhlas jen po seznání obsahu. Výkonný výbor rady se v rámci nového programu zabýval znovu sudeto německou otázkou 17. května 1952. Na návrh rybky a papánka bylo zvěty začínající slovy vystěhování sudeckých Němců odstraněno přídavné jméno sudecký. Profesor Macek souhlasil s touto změnou, avšak prohlásil, že pro něho je odsun ostudou a to nejen kvůli způsobu provedení, ale i samotnému faktu, že se vůbec uskutečnil. Dodala však, že nepůjde proti demokratické většině. Ku bylo na Slováku Litrichovi, aby definoval vztah velké většiny českých členů rady k této otázce. Jsou věci, kde můžeme debatovat a kde nie. Je třeba rozlišovat způsob odsunu a odsun samotný. V druhé části však neexistuje kompromis. V této věci na vyrovnaně nět města. A kdyby jsme len náznakom dali najavo, že je třeba vo jednat, mali by jsme hotový galimatiáž. S jedním nespravodlivě vystěhovaným Nemcom by se nám jich vrátilo 10 tisíc. Ani Hitlerovi a Henleinovi s Frankom nešlo o to uspokojit se s okypteným Československa, neschopným života, ale šlo jim o rozrumeně ČSR, olupit tuto o národnu a štátnu slobodu. Špekulovat s návratem Nemcov znamená bezpodmínečně riskovat československou štátnu samostatnost. My Slováci by nikdy nesouhlasili s návratem Němcov do českých zemí. Field přispěl obsahem svého nedávného rozhovoru s jedním důležitým američanem žijícím v Německu, který hovořil s předními členy Adenauerovy strany a se sociálními demokraty. Mluvil také s předsedou NCFI Jacksonem. Došel k závěru, že obě německé strany nejsou naladěny na návrat a že jim nejde o spravedlivé řešení věci, ale o zničení Československé republiky. Věta v programu Rady svobodného Československa o tom, že vystěhování Němců z Československa se pokládá za definitivní, byla schválena jednomyslně a věta prohlašující nedělitelnou republiku Československou v jejich předměchovských hranicích byla přijata do programu Rady svobodného Československa bez debaty. Ale právě tyto dvě věty způsobily v budově National Committee for a Free Europe paniku. Záznam ze schůze výkonného výboru Rady svobodného Československa ze 4. července 1952 popisuje přesně události následujících dnů, ale skoro nic nevysvětluje. Předseda doktor Zenkl úvodem prohlásil, že určení členové rady Letrich, Papánek a Zenkl se sešli se zástupci National Committee for a Free Europe a že všechny věci byly vysvětleny. Na důkaz toho dal přečíst záznam z této schůzky. V záznamu se konstatovalo, že dopis NCFI radě z 26. června 1952 se týkal dvou pasáží v programu Rady svobodného Československa, totiž předmíchovský hranic a odsunu Němců z Československé republiky. Zástupci rady vysvětlili, stálo dále v záznamu, že zmíněný program je vlastně prohlášením Rady pro orientaci československých exulantů a základnou z níž se přednedávnem dosáhlo žádoucí jednoty československého exilu. Navíc jde o hluboké přesvědčení lidí v zemi pod komunistickým jehem. Prohlášení o politických cílech rady určené ke zveřejnění mělo být podle tohoto záznamu vypracováno na ústavující schůzi předsednictva Rady svobodného Československa 5. července 1952. S ohledem na tehdejší mezinárodní situaci nebylo přitom úmyslem zahrnovat do tohoto prohlášení žádnou zmínku o odsunu německého obyvatelstva z Československa. Důvěrný záznam doktora Zenkla o průběhu onoho rozhovoru s představiteli NCFI je klíčem k porozumění komplikované situaci. Jež to, že doktor Zenkl cítil potřebu svěřit se papíru, naznačuje, že věci nešly tak, jak obě strany prohlašovaly na veřejnosti. Na den 27. června 1952 bylo smluveno se zástupcem National Committee for a Free Europe projednávání rozpočtu rady svolené Československou republikou na červenec 1952 a na další měsíce. Bylo dohodnuto, že s doktorem Letrichem, doktorem Papánkem, přijdeme k němu do National Committee dne 27. června o 10. hodině do polední. Už ve čtvrtek, dne 26. června, mi telefonoval do Washingtonu Mr. Elchul a upozornil mě, že National Committee je ve starostech a vzhledem k tištěnému programu Rady svobodného Československa, jak byl rozeslán s pozváním na schůzi zastupitelstva, a to jednak pokud jde o ustanovení týkající se obnovení Československé republiky v jejich předměchovských hranicích, jednak pokud jde o prohlášení, že odsun Němců z ČSR pokládáme za neodvolatelný. Upozornili se mistr Elčula, že toto není žádné ustanovení nové, že to je jednotné stanovisko představitelů Československého demokratického exilu a že bylo uplatňováno od počátku existence původní rady, to jest od února 1949 že bylo oznámeno National Committee několikrát písemně a tak dále. Když jsem přišel do hotelu Governor Clinton, ohlásil jsem jménem pana Dolbíra pan Walter, že mi má i hned odezdat nějaký dopis. Přinesl mi do hotelu dopis National Committee z 26. června 1952 a žádal mě, abych si ho i hned přečetl. Učinil jsem tak a oznámil panu Walterovi, že nemám k dopisu zatím co poznamenat a že v 10 hodin přijdeme k mistru Dolbírovi. Jednání v National Committee se zúčastnil Mr. Dolbír, Mr. Walter, Mr. Jarrow a částečně prezident Miller. Podrobný zápis o tomto jednání má doktor Letrich. Debata byla asi taková. Zástupci National Committee slovy velmi důraznými prohlásili, že National Committee je velmi překvapen uvedenými dvěma stanovisky Rady svobodného Československa že se nedotýká sice stanoviska československých exulantů k uvedeným požadavkům, ale že jejich uvedení v programu je právě v uvedenou dobu věci svrchovaně vážnou a nebezpečnou a že by mohlo způsobit těžké důsledky v otázce konzolidace poměrů v západním Německu, že by mohly vzniknout veliké nesnáze předsedovi vlády Adenauerovi ze strany opozice a že by mohlo vzniknout nebezpečí pro existenci Radio Free Europe, které nemá dosud žádného zabezpečení v Německu a tak dále. Kdybychom neulehčili situaci National Committee tím, že bychom vyloučili ze stanov oba uvedené body, že bychom dále odvolali všechny rozeslané vítězky stanov, muselo by National Committee, u kterého už bylo proti stanovám protestováno, vyvodit z toho důsledky. Nezbylo by mu, než o našem programu s hrozlasem do Československa vůbec nemluvit a naopak zcela jasně a veřejně se od nás distancovat. Uvedené dva body nejsou ničím novým. Představitelé československého politického exilu jsou již jednotní. National komití bylo od počátku radou informováno o jejím stanovisku. A to zejména poznáme memorandu Leich Peroutka. Na schůzi výkonného výboru dne 29. června podal doktor Zenkl zprávu o setkání s činiteli NCFI, k kterému došlo před dvěma dny. Podle zápisu ze schůze doktor Papánek plně souhlasil s předneseným referátem doktora Zenkla, s tím, že předseda Miller byl ke konci jednání velmi ostrý ve výrazech. Na vznesené doktazy papánek odvětil, že všichni tři zástupci rady řekli přímo na komití, že by se politicky doma odpravili, kdyby se odklonili od přijatého stanoviska v otázce sudeckých Němců, nebo jenom v něm zakolísali. Když došlo k debatě o možnosti změny textu v tištěném programu Rady ve věci sudeckých Němců, doktor Zenkl upozornil, že program je základem slibu členů kteří je již podepsali a schválili. Doktor Osuský připomněl, že američané, angličané i francouzi se zavázali řešit otázku východní hranice Německa v dohodě s Německem. Načeš inženýr blaho upozornil, že podle jeho názoru je východní německá hranice pouze polská hranice a nikoli v československá. Doktor Heydrich sdělil, že americké ministerstvo zahraničí popírá jakoukoliv tajnou dohodu s Němci ohledně východní hranice, a dodal, že východní hranice nebyla pro State Department nikdy naše hranice. Ta je údajně označována jako jihovýchodní. Zenklův důvěrný záznam z 1. července 1952 pokračuje líčením další zkusky členů rady s činiteli NCFI. 30. června jednali s delegací Rady svobodného Československa pánové Miller, Dolbier, Jarrow a po podrobné debatě bylo rozhodnuto, že National Committee for a Free Europe Odvolává svůj dopis z 26. června 1952 a přeje si, aby byl pokládán za neodeslaný. National Committee, respektive Mr. Miller, dostane od Rady Svobodného Československa dopis podepsaný letrikem a zenklem, ve kterém bude konstatováno, že v proklamaci politických cílů Rady Svobodného Československa, která bude vydána k publikování, a informaci zastupitelstvem na jeho schůzi dne 4. a 5. července, nebude zmínky o transferu Němců. Zástupci National Committee vzali na vědomí stanovisko Rady svobodného Československa ve výše citovaném Pro Memoria. Vzali na vědomí, že program Rady, který je základem dohody o sjednocení politického exilu, platí a nebude měněn, dali jasně najevo, že jejich zmínka o hranicích předměchovských patrně byla dána do dopisu z nedorozumění. A žádali jen, aby byla ulehčena situace v National Committee pro přítomnou Dobu, nesnází v západním Německu, a tak dále. A to tím, že o otázce transferu Němců nebude v proklamaci řeč, čímž se ovšem ani v nejmenším stanovisku Rady Svobodného Československa v této otázce nemění. Konstatoval jsem, že je něco jiného vnitřní program Rady Svobodného Československa a jeho aktuální zveřejňování. Mluvíme v programu i o otázce hranic, i o otázce odsunu. A to proto, že otázka hranic byla napadnutá veřejně některými projevy maďarských emigrantů a otázka transferu Němců některými projevy odsunutých Němců. Publikování našeho stanoviska v programu bylo vyvoláno polemikou. Ale ve stanovách nemluvíme ani o jiných věcech, které jsou pro nás jasné, jako například Těšínsko a podobně, i když víme, že se jich dotýkají aspirace některých činitelů jiných. Zástupci National Committee nám poděkovali za porozumění pro jejich nesnáze a ujistili nás, že samo sebou trvá jejich sympatie s našimi požadavky. Malý dodatek. Po rozhovoru v National Committee dne 27. června byl telefonicky požádán doktorem Rybkou doktor Heydrich, aby i hned informoval mistra Vedilera v Department of State a zjistil, jaké je jejich stanovisko. V rozhovoru totiž byl mistr Dolbír dotázán, zda stanovisko National Committee je také stanoviskem departmentu, načež odpověděl, že to nemůže říci. Neví, že však mluvil s jednou vysoce postavenou osobou, která sdílí stanovisko National Committee a o ní se domnívá, že stanovisko departmentu zná. Poznamenávám ještě, že jsem v National Committee zcela jasně prohlásil, a to za souhlasu doktora Letýka a doktora Popánka, že Rada Svobodného Československa je institucí Československého exilu politického, jednajícího za svobodný národ, že jako taková má svůj program, který se shoduje z vůlí národa, že na tento program nesmí působit žádné zájmy jiné, a tedy ani nějaký zákrok a National Committee, naproti tomu je instituce americká, má také svůj program. Je mi samozřejmé, že harmonická součinnost obou těchto institucí může být jenom v těch směrech, ve kterých se jejich zájmy a jejich programy shodují. Hospodářská pomoc, které se radě dostává od National Committee, nesmí být vázána na žádné podmínky rázu politického. Zástupci National Committee prohlásili, že se ovšem vůbec nechtějí do programových věcí rady vměšovat. 1. července 1952. Na schůzi zastupitelstva Rady svobodného Československa ve dnech 4. a 5. července nebylo slovo odsun vyřčeno ani jednou. Zenkl, bývalý vězeň z Buchenwaldu, ve svém úvodním proslovu, který četl z připraveného textu určeného zejména pro hosty jiných národnostních skupin, si nemohl pomoci aby několikrát nepoukázal na zločiny německých nacistů. Němci v Československé republice vědomě se zřekli lojality vůči Československé republice. Přešli na stranu nacistických nepřátel republiky a umožnili jim dosáhnout jejich brutálních cílů. V tomto směru našli spojence také v neloajální maďarské menšině na Slovensku a bohužel i ve zrádných živlech našich vlastních řad. Za těchto okolností a proto, že v západní Evropě nabyli vrchu kapitulanské a poraženecké vlivy, byl možný Mnichov a jeho katastrofální důsledky pro Československou republiku. Československo bylo obětováno v klamné naději, že tím bude zachráněn mír. Mír však zachráněn nebyl, ale byly na chvíli uspokojeny jen světovládné aspirace nacistického a fašistického imperialismu. Jednou zabrousil až na samou hranici Terra Prohibita. V těchto tragických chvílích Němci a Maďaři z Československé republiky stáli na straně našich nepřátel a utlačovatelů. Tímto svým postojem rozhodli nejen o poměru Čechů a Slováků k ním, ale také o svém budoucím osudu. Německá a sudeto německá otázka byly znovu ventilovány v souvislosti s debatou o mezinárodní situaci na schůzi výkonného výboru Rady svobodného Československa koncem září roku 1952. Doktor Hubert Rybka přednesl hlavní referát, v němž lapidárně schrnul málo radostnou situaci. Na jedné straně bojujeme proti sovětskému svazu a na druhé straně nám zároveň vzniká velké německé nebezpečí. Čím se naše situace, v které jsme dosud nikdy nebyli, stává neobyčejně obtížná. Bylo zřejmé, že názor Rady svobodného Československa na sudeto německou otázku začal v důsledku německého tlaku na NCFI ztrácet na rigiditě. V dubnu 1953 byl v Bundestagu vznesen poslanci tří politických stran na vládu dotaz týkající se Rady Svobodného Československa a rozhlasové stanice Svobodná Evropa v Nichově. Tato interpelace vyzývala západoněmeckou vládu, aby odsoudila odsun sudických Němců. Zmocněnec rady v Německu, generál František Dachstich, varoval již po nějaký čas před vážností situace. Je velmi nejisté, jak dlouho odolá Radio Free Europe nátlaku Němců, aby oni určovali politiku vysílání namířeného k Československu. Do zprávy zanechali znatelné stopy v mysli doktora Zenkla, když se zamýšlel nad politickými úkoly zmocněnce rady v Německu. Nedovedl si tehdy představit, jak by se takový člověk mohl vyhnout rozhovorům s německými a sudetoněmeckými politiky o tak palčivých otázkách. Radil, aby zástupce rady postupoval obezřetně, aby nevznikal dojem, že rada již počítá s návratem sudetských Němců a snaží se jen zjistit, za jakých okolností by tento návrat měl pro Československo co nejméně nepříznivé následky. Bude-li tázan na stanovisko rady, musí odpověď odmítnout s tím, že on osobně má za to, že rada pokládá tuto otázku za definitivně vyřízenou rozhodnutím postupimské konference. Na výzvu doktora Heydricha se Dastych sešel s představiteli německých vojáků a důstojníků. Jak píše Zenkl, tato jednání se v Radě svobodného Československa odrazila způsobem, který jej nepřekvapil a který zřejmě znamená, že jsme byli vtaženi do rozhovorů na úrovni a o tématu pro nás nežádoucích. Když se Osusky o těchto schůzkách rozvěděl, požadoval od Dastycha kopie jeho korespondence se Zenklem. Dastych tvrdil, že šlo o korespondenci soukromou, načež Osuský zlostně odpověděl. Mezi vami a radou je úradný pomer. Vy máte grade úradné povinnosti. Vaše jednání s Nemcami nie je vašou osobnou, ale soukromou záležitostí A vaša korespondencia v tomto jednání nie je osobnou, ale soukromou vecou. Pána doktora Zenkla. Jde o vysokopolitickou úradnou vec rady. Vaša odpověď z 13. mája znamená, že jste odoprel splnit svou úradnou povinnost v oči radě. Nič jiného vám nemůžem na váš list odpovedať. V téže době, zřejmě v důsledku osuského nevole, si doktor Zenkl poznamenal, že někteří němečtí činitelé se pokoušejí o to, aby došlo k československo-německým hovorům. Doslechl se, že tyto pokusy se týkají schůzek pracovníků různých odvětví na obou stranách, například spolků vojáků, ale také rozhovorů rázů politického s představiteli rady. Protože jsem v odpovědi na všechny tyto informace, píše Zenko, radil k nejkrajnější opatrnosti, zdůrazňoval, že se smí jakýchkoliv rozhovorů účastnit každý jen a jen za svou osobu, a že nikdo nesmí vcházet v žádná jednání s německými činiteli jménem Rady svobodného Československa dotud, dokud by výkonný výbor sám o věci nerozhodl. Bylo jasné, že půda v NCFI i v Radě svobodného Československa byla připravena k další sedbě. O tu se postarali Karel Lisický a Jaroslav Stránský. A nakonec i sám Ferdinand Peroutka. Peroutkovo politické přesvědčení je velmi těžké hodnotit. Mnozí mu vytýkají jeho postoj k poměchovské atmosféře, která zlomila srdce jeho příteli Karlu Čapkovi. Někteří mu mají také za zlého psaní v prvních měsících protektorátu. Ani jeho reputace žurnalisty po roce 1945 není u některých kritiků zcela neposkrněná. Vyčítá mu, že v době vlády Národní fronty schvaloval košický vládní program Socialismus a odsun sudeckých Němců. Úhrn těchto kritických hlasů poukazuje na určitou nestálost peroutkových zásad. Ne 20. dubna 1953 pověřenec předsedy sudeto německého Landsmannschaftu doktora Rudolfa Longmana jménem Simon navštívil Peroutku v New Yorku. Podle vlastnoručního Peroutkova zápisu bylo důvodem návštěvy najít nového českého partnera pro jejich politický program, neboť generál Prchala údajně neměl žádnou váhu. Peroutka odpověděl. Hádáme se o rozdělení medvědí kůže a zatím ta kůže sedí pevně na ruském medvědu. Hlavní věc je osvobození. Do té doby nemají smysl ani nejlepší umluvy. Co kdo dělá pro osvobození? Myslím, že jediný aktivní nástroj osvobození v exilu je zatím RFE. Opakuji, že jedině RFE zatím vede aktivní boj proti komunismu. Nikdo jiný v exilu a nic jiného v exilu. My v RFE se omezujeme na tento úkol. Rada svobodného Československa si také říká, že bojuje proti komunismu, ale to není pravda. Zatím v radě bojuje jen jedna strana proti druhé. Jeden politik proti druhému. Jako boj proti bolševismu je to směšné. Simon pokládal za hlavní otázku, zda RFE je řízeno Radou svobodného Československa. Peroutka odpověděl, RFE naprosto není řízeno radou a prosím, abyste věřili, co vám tu říkám. Rada nemá vůbec žádný vliv na obsah vysílání. Většinou o něm ani neví. A jistě se ani jednou nepokusila dát RFE nějaké direktivy. Simon pak položil otázku: A jaké je vaše stanovisko k návratu Němců? Peroutka: A Řeknu vám své stanovisko, ovšem nepřeji si, abych byl citován. Simon: Já také prosím, aby tento rozhovor byl pokládán za naprosto důvěrný. Peroutka: Moje stanovisko k návratu Němců je takové, že si bez něho nedovedu představit trvalé uspořádání poměrů. Řekl jsem vám, co je moje stanovisko. To ještě neznamená, že mohu toto stanovisko otevřeně v RFE vyjádřit. Co je dnes pro nás naprosto nutno, máme-li splnit svůj úkol, je to, že RFE za žádných okolností nesmí zbudit dojem, že je kontrolováno Němci. Rada si zajistě zasloužila kritiku pro svou nevýkonnost, nejednotnost a osobní spory. Peroutka však zašel příliš daleko, když se uchýl ke kritice svých druhů v radě před sudeckými Němci. Zdá se, že to nečinil jen z pohrdání. Vypadá to, jako by chtěl vyloučit radu jako partnera z diskuzí se sudeckými Němci a že šlo o roli, kterou chtěl hrát on sám. Myšlenka dialogu s Němci v Peroutkově rychle uzrávala. Koncem září 1953 poslal svému americkému šerfovi v RFE memorandum, v němž se postavil proti pedantickému, neplodnému a jalovému principu perpetuum silencium v této věci. Ačkoliv však vyřešení sudeto německé otázky ještě nepřišel, napsal Peroutka, vypadá to, že se musí toto řešení nyní připravit. Více mlčení nepřipraví nic, RFE sice mluví do Československa, ale protože je umístěno na německé půdě, je také pozorováno Němci. RFE by se mohlo stát nástrojem této přípravy. Je to jeden z inherentních úkolů československého exilu připravit usmíření s Němci. Vpravdě musím říci, že ne všichni členové Rady svobodného Československa sdílí tyto mé názory a dávají přednost politice mlčení. Trvají na psychologii let 1945 a 1948, a budou se stavět proti revizi. Perutka končí své memorandum těmito slovy. Ačkoliv jsem si vědom toho, že se tím dostává mezi dva mlínské kameny, přesto si domnívám, že je mou povinností důrazně doporučit aktivní přípravu pro budoucnost, nikoli pasivitu. Dva roky na to se Peroutka za přítomnosti hraběte Jindřicha Kolovrata Krakovského setkal s Paulem Fialou, reprezentantem doktora Lodgmena v Americe. Účelem Fialovy návštěvy bylo, podle Peroutkova zápisu, přání zahájit jednání mezi Čechy a Němci. Fiala předpovídal, že jakmile se Německo stane samostatným, převezme kontrolu RFE a žádal, aby sudeční Němci mohli mluvit na vlnách RFE ke svým lidem v Československu. Na peroutkovou otázku Fiala řekl, že sudeto německý program je vytvořit federativní stát Čechů a Němců, přičemž by se střídali čeští a němečtí prezidenti. Doktor Lodgman podle něj stále čeká na vyjednávání s Čechy. Zatím jednají s doktorem Josefem Černým, který souhlasí s programem Federace. A přejí si uzavřít formální dohodu s Radou svobodného Československa. K tomu si Peroutka přibral další úlohu. Zdá se, že je osudem RFE v Německu stát se nástrojem nátlaku na Radu svobodného Československa. Když se vezme v úvahu současný stav rady, je pro tento spolek absolutně nemožné dojít k jakékoliv dohodě s Němci. Tím méně, jelikož sudeční Němci by pravděpodobně pokládali jejich požadavky za zcela nepřijatelné. V dnešním rozháraném stavu členové rady nejsou schopni se dohodnout ani o malichernostech. Je fantastické očekávat, že by rada byla schopna dohodnout se s Němci o tak důležitých otázkách, jako je otázka uspořádání budoucího státu. V závěru svého zápisu Peroutka napsal Očekávám, že mé rozmluvy s panem Fialou budou pokračovat, Přislíbil mi poslat své návrhy a myšlenky. Je pozoruhodné, s jakou lehkostí dovedl realista Peroutka sladit své zájmy v rozhlasové stanici se zájmy své vlasti. Přestože Peroutka věděl, jakou bouři v exilu i doma jeho stanovisko k odsunutým sudeckým Němcům vyvolá, neodolal pozvání jedněch německých novin vydávaných v New Yorku k interview. Popřil tvrzení, že společně s Juliem Firtem, Jurajem Slávikem a doktorem Zenklem vypracoval v New Yorku plán na schůzku se sudetskými Němci, která by se uskutečnila v Mnichově a jejímž účelem by bylo zajistit vysílání sudeto kulturních programů do Československa. Peroutka k tomu dodal. Mezi pány Zenklem a Slávikem na jedné straně a mnou na straně druhé jsou velmi velké názorové rozdíly. Já osobně musím odmítnout přehnané nacionalistické stanovisko těchto dvou mužů. V minulém roce jsem sice mluvil dvakrát se zástupci sudetských Němců, ale v žádném případě jsem se v jakékoliv formě nezmínil o plánech sudeto německého vysílání z RFE v Michově. Je tomu prostě tak, a to nemůže být dost zdůrazněno, že my Čechoslováci neurčujeme politiku vysílačky RFE. Peroutka dodal. Můj osobní názor je, že skoro úplné vyhnání sudeckých Němců bylo chybou. Navíc je hamba, co se během provádění této akce stalo. A pak podnesl tato slova jsem ochoten se směrodatnými zástupci sudeckého Němectva mluvit, ačkoliv nemám k tomu žádné oprávnění. Myslím si ale, že poctivá výměna názorů může být užitečná, vyjasňující a snad dokonce může přinést kladné výsledky. Ta tam byla zásada tolikrát je vyslovená exilovými politiky, že exil nemá právo vyjednávat cokoliv s kýmkoliv a že toto právo náleží výlučně domovu. Peroutkovo interview rozrušilo už tak nestálou hladinu exulantské veřejnosti. V prvé řadě protestující byli Československý zahraniční ústav v exilu, Združení demokratických Čechoslováků v Chicagu, Československá ženská rada v exilu, Národní združení v Otavě a velká část krajenského tisku v USA. Peroutka se uchýl ke klasické obraně. Prohlásil, že redaktor Gertner mnohé věci reprodukoval nepřesně, i když pak dodal, myslím, že bez lé vůle a uvedl několik příkladů údajných Gettnerových omylů. Avšak ani jeden se netýkal Peroutkovi ochoty jednat se sudeckými Němci a jeho názoru na odsun. Peroutku tato reakce neodradila. Necelý měsíc po interview s Gertnerem uveřenil v československých novinách úvodník, v němž doporučoval smíření s odsunutými sudeckými Němci. V roce 1961 došlo k výměně dopisů mezi Peroutkou a bývalým čelním poslancem Henleinovi SDP, doktorem Hanzem Neuwirtem. Korespondenci zahájila Peroutkova žena Slávka žádostí o Neuwirtovu pomoc v jisté rodinné záležitosti. Z Neuwirtova dopisu, který je koncipován velmi opatrně, je zvláště zajímavá jedna věta. těchto dnech jsem řekl našemu společnému příteli Firtovi, že by bylo na čase promluvit si s vaším manželem o tom, zda by se nyní nemohlo u něho vytvořit pro nás několik míst pro vrátné. tím ovšem myslel přijetí sudeto německých redaktorů do RFE. Peroutková odpověď z 5. září 1961 mluví o odškodnění pro vdovu po Božku do Halském, ale nepřímo také žádá pomoc ve snaze o získání odškodnění pro sebe. Jak asi víte sám, rozdíl mezi politickým a národním pro následování je tmavou houštinou, ve které se dá ukryt mnohá své volnost. Pravděpodobně i já se stanu obětí tohoto chytráckého rozdílu, neboť jak známo, nebyl jsem žádnou politickou osobou, která by prováděla nějakou demokratickou činnost, ale která byla zavřena na šest roků jako náhodně vybraný příslušník jednoho národa. Ferdinand Peroutka, pět let stojící v čele československého vysílání Radio Free Europe v Mnichově, pak dalších pět let pracující v New Yorku pod stálým tlakem svých zaměstnavatelů z National Committee for a Free Europe a současně vystavený rostoucímu vlivu sudeckých Němců v bavorské metropoli, napsal někdy v posledních letech svého života sudeto německému ústavu Collegium Carolinum tato slova. Jsme této instituci zavázáni největším díkem. Je to snad v cizině jediný ústav, který může zachránit a jistě i zachrání něco z minulosti národa. Doma je minulost denně pohřbívána a brzy může zhasnout i jako vzpomínka. A je možno rozeznat hořkou beznaděj exulanta který ví, že se už nevrátí. Český novinář a spisovatel Ferdinand Peroutka zemřel 20. dubna 1978, aniž mu byl po dlouhých 30 let dopřán být pohled na místo, v němž se narodil. V New Yorkském chrámu svatého Jana Nepomuckého se s ním rozloučili Karl Steinbach, Jiří Voskovec a Josef Škvorecký. Urna s jeho popelem byla v roce 1991 převezena do Prahy a uložena na Vyšehradě, kde o dvě léta později byl uložen popel jeho druha z Buchenwaldu a Washingtonu Petra Zenkla.